Vážené dámy a pánové, vážení spoluobčané, hnutí ANO dnes oficiálně zahajuje hlavní fázi kampaně do krajských a senátních voleb. Naším cílem je volby, stejně jako před 4 lety, nejen vyhrát, ale především získat pozice ve vedení krajů a začít napravovat škody, které Fialova vláda za poslední 3 roky napáchala. Chceme vrátit lidem, co jim Fialova vláda vzala. To je její hlavní heslo naší kampaně. Dnes už můžeme s jistotou říci, že Fialova vláda selhala a zklamala občany na celé čáře. Nejenže podrazila svoje voliče a prohospodařila veškerou důvěru, kterou jí lidé dali, ale zradila i vlastní zemi. Jde o nejneschopnější vládu v dějinách České republiky. Žádná vláda nebyla tak asociální, žádná vláda nebyla tak prolhaná, žádná vláda nebyla tak arrogantní a žádná vláda nebyla tak nekompetentní, jak ta Fialova. Tato vláda porušila snad všechny svoje předvolební sliby. Že nebudou zvyšovat daně, že nebudou zvyšovat věk odchodu do důchodu, že budou šetřit, že nebudou zadlužovat zemi, že budou hájit zájmy České republiky a českých občanů. Nic z toho nesplnili. Naopak, svou neschopností a neochotou být se na naše lidi udělala pětikoalice z České republiky skanzen drahoty a ekonomické stagnace. Zatímco ostatní evropské země krizi již dávno překonali, Fialova vláda ji dál prohlubuje a táhne Českou republiku dolů. A to vše proto, že zájmy našich občanů jsou pro tuto vládu až na posledním místě. Lidé chudnou, životní úroveň se propadá. Za dobu, co je pětikoalice u moci, zdražilo o třetinu úplně všechno. Potraviny, bydlení, energie i služby. Každý z nás to dnes a denně vidí na účtech a na složenkách. A nejen, že zdražil život, ale především mzdy se našim občanům, protože mi to neuletí, propadly nejvíce ze všech vyspělých zemí. A to není náhoda. To je výsledek špatného řízení, nekompetentních rozhodnutí a přehlížení skutečných potřeb našich občanů. Strany pětikoalice jsou přímo odpovědné za situaci, ve které se dnes nacházíme. Pětikoalice podnikla frontální útok na naše peněženky. Prosadila největší růst daní v historii naší země. Trvale okradla seniory o 1000 korun měsíčně. Valorizaci penzí snížila, zvyšuje věk odchodu do důchodu. A aby si pojistila loajalitu veřejnoprávních médií, přišla s novou plošnou daní, kterou schovává za koncesionářské poplatky. Přichází s drastickým Green Dealem, který zdraží bydlení, energie, topení, pohonné hmoty. Vláda oškubává občany, kde může. Bere lidem z výplaty rekordní částky. Do naší země a do našich občanů rozhodně neinvestuje. Investuje pouze do námi připravených projektů v rámci dopravní infrastruktury a malé části zdravotnických projektů. A chlubí se v rámci investic hlavně nákupem zbraní, které vykazuje jako investice a ty jsou přitom mají minimální dopad na naši ekonomiku. Vytváří len 100 miliardové schodky a zadlužuje naši zemi. Horšuje se kvalita zdravotnictví, dochází k plíživému spoplatňování lékařské péče. Učitelům Fialova vláda tvrdošině odmítá přidat peníze. Sport a mladí sportovci vládu nezajímají. Zemědělce hodila přes palubu už dávno. Podnikatelé má jen za dojnou krávu a ty úspěšné kritizuje. Takhle bych mohl pokračovat dál a dál. Kromě zbrojařů a energetických společností, kterým dala vydělat stovky miliard a kteří se dnes topí v miliardách a v penězích, není nikdo, komu by Fialova vláda pomohla. Zatímco lidé čelí rostoucím životním nákladům, vláda se tváří, že se nic neděje.
a obelhává veřejnost, jak se máme dobře. Místo skutečné pomoci nabízí jen prázdná slova a sliby, které neplní a nikdy nesplní. Politici pětikoalice nemají sebemenší tušení, co občané potřebují, a ani je to nezajímá. Přesně to je ten důvod, proč jsou letošní volby do krajských zastupitelstev důležitější než kdykoliv předtím. Když Fialova vláda vytrvale odmítá řešit každodenní potřeby a problémy a starosti občanů, právě kraje mohou být tou silou, která se za lidi postaví. A jak toho můžeme dosáhnout? Kraje mohou aktivně bojovat za lepší životní podmínky našich občanů, mají nástroje a zdroje. Například tady Jihomoravský kraj má rozpočet 40 miliard. Mají nástroje a zdroje, jak lidem pomoci. Kraje zřizují školy a my můžeme a budeme zvyšovat platy kuchařkám, uklízečkám a dalším lidem ve školství, aby školy na jejich platy nemusely brát peníze z odměn učitelů. Kraje můžou navyšovat platy v sociálních službách, podpořit financování sportovních kroužků, letních táborů, škol v přírodě, lyžařských kurzů a dalších aktivit, které jsou pro rodiny důležité, ale mnohdy kvůli Fialově drahotě finančně nedostupné. Kraje mohou zavést slevy na jízdné nebo senior taxi, aby se občané mohli levněji pohybovat po regionu. Kraje mohou zásadním způsobem zlepšit zdravotnictví podle vzoru Ústeckého kraje, kde jsme za našeho působení investovali do zdravotnictví 5 miliard korun. Takových výsledků chceme dosáhnout v každém kraji, protože každý člověk v naší zemi má právo na kvalitní a bezplatnou a stejně dostupnou zdravotní péči. Pěti koalice na lidi kašle. Hnutí ANO je tu pro lidi. Nehrajeme si na levici a pravici. Vždy jsme měli program pro všechny občany České republiky. Nabízíme hejtmany, hejtmanky, senátorky a senátory, kteří se postaví vládní a sociální politice a kteří budou myslet na lidi a jejich lepší život. Nezapomeňme taky, že se volí i do Senátu. Senát dnes není žádná pojistka demokracie a ústavnosti, ale jen prodloužená ruka pětikoalice. Potřebujeme Senát, který bude dohlížet a korigovat vládu, která zapomněla, kdo ji zvolil. Proto jsem vás chtěl požádat, abyste podpořili naše kandidáty do Senátu, kteří vládě rozhodně nebudou poslušně pokyvovat a automaticky schvalovat všechno, s čím přijde. Jak jsem říkal, motto naší kampaně je: vrátíme vám, co vám Fialová vláda vzala. To není prázdné heslo. Pro nás je to závazek. Závazek, že se postavíme za každého z vás. Závazek, že budeme za vás bojovat a pomáhat vám. Chceme, abyste se nebáli otevřít obálku se složenkou, abyste se nebáli vyúčtování energií, aby vaše děti mohly sportovat a mít dobré vzdělání, aby naši seniori měli důstojné stáří, aby všem lidem se dostala bezplatná, kvalitní a stejně dostupná lékařská péče. Takže vážení spoluobčané, společně té změny můžeme dosáhnout. Přijďte 20. a 21. září k volbám a volte číslo 39. S námi máte jistotu změny. Moc vám za to děkuju.